prostřed prostě nějaký kura, ty chcípni. Počkej, já něco zkusím, jestli jde. Najzle. Co to? Točit? Točit? Kurva! Říkám ti, Star Wars je lepší. Star Trek je ale úžasnější. Star Wars. Star Trek. Star Wars. Star Trek. Říkám ti, Star Wars. Na Star Trek! Tak to posral. No a Zudřemendi, co tady zase děláte? Bože, to mi neříkejte, že tyhle dva jsou zase tady. V jaké černé díře to jsme to tentokrát? Otoč se. Wow, tak co tady máme? Welcome to Hell's Prison, a map by... Co to? Pokud se nevím, tak je to přesně sequel, takže další díl se na to navazuje. Jakože tam žádný příběh není, takže to není moc navazující, ale... story. 5 years after. Jako my jsme ten příběh nějak moc nečetli, ale tak dejme tomu, že další černá díra se objevila. A tak se do toho dostali ty samý dementi a museli si dostat z dalšího... nevím, z nějaký další ubytovny. Tentokrát je to prison, do vězení, opuštěné vězení, kdyby mohlo ještě něco zbývat. Oni nám dají varování na to, že tady jsou jumpscary u druhýho dílu. Jako, co to kurva znamená? Já už jsem se připosledal u prvního. Tak. Tady tu tabuli chci víc hororovou, takže Dave. Tak, vidíte, je to vyřešené. Pojďme na to. Takže jdeme na to. Tyhle, dej tu prokovnici. Damn, tak to nevypadá. A... my jsme zase v sobě. Chcíp na to je kurde, kdo přežije, vyhrává. Kurva. Okej, okay. Haunted, leave now. Počkej, jak jsme se dostali? Dobře. Gate 5. Já jsem si teda zvýšil. To je vážně, Dave, ty kokote. Vyřešeno. Tak. No, jdeme prohledat, dají se prohledat celý? Code is... 2640. Takže máme tady další kód. Ale teďka jaký je ten, tady je v těch celách, ale já nevím jako jak to zjistit, nebo... 1A, dále co potřebujeme, dvojku. Dvojka, E. Takže dvojku už můžeme asi dát. E, kde tady je? A jedna, dobrý, mám to, uhni. No, dej oko. Ale já počkej, to... já už tam zadával ty, no tak dobře, no. Hotovo. Ha, to bylo easy. Neblokuj, hajzle! Jdeš hluví, kurva! Watching. Nezaslouchím, leave já. Now, it hungers. Já to mrdám. Zase nějaké ty krávo, zapty svině, oh yeah! Tohle už není žádný horor, když máme brokovnice, co? Dobrej pokus, hoši. Tak. Tu. Jdeme do šachty. Tam nejdu, na, hoši, tamhle. Šachta? Tak tam jdu, vypadni. První. Já jdu první. Tak jo, šel jsi první, ale tvoje mrtvá, tvoje mrtvole maximálně. Je to všechno dobrý, by the way. Tak, munice, tak to chci. Počkejte, já mám. Bacha, Dave. Tak, já jdu první, tak, protože první já jsem ten... Ty krávo, tak to je mocný. No. Tak to byl hnusnější obrázek, upřímně. Zetka vzkůvenej, chcípni ty parchante, ha, jak se ti to líbí, tak dobrý. Dobrý, ale žádný skýr. Hele životy. Ne. Dave. Tam je le. Já jsem šel první minul a teď tady jsou zase jednotlivý pokoje, který vedou někam, já jdu ty vole. Ježiš, to je Slenderman, já už to vidím. Nezájem, jdeme. Hej, vlevo je světlo, vlevo je světlo. Tak tam jdem. Pravděpodobně. Oh, sakra, to se mi líbí. Ty krávo! On zabil Dave'a! Co jsi to střelil? Hej, je tady klíč, mám ho. Krokovni, co mám? Hej, ty jsi našel, já chci taky. Ty zmrdej. Ho, využij ho, zastřel ty sráče. Počkejte na mě, hoši. Jo, pochcípejte, já je beru báčidlem. Já nic nevidím, ale mátím okolo sebe, výborně. Tak za tebou ještě jeden. Jo, dobré. Půlku zásobníku si trefil do mě, ty imbecile! Skurvený radio, tak. Tady jsou zamčené někde dveře. Jo. Oh shit, už ne. Tak jdeme. Já jsem šel první teď. Já teďka taky. Tady nějaký světýlko bylo.
Je to bylo světýlko, já jdu za ním. Počkej, pojď za tím světlem. Tady to světlo, odemklo tady to. Co to? Já nevím, bacha, vypadněte, já jdu. Mrdat, grojdi. Něco tady je. Grenady mám. No. Dobré ty. Nice. Tak dáma. Pojď, tam je to v pohodě zatím, teďko. Tady to je v pohodě. Vlak, vážně. Co dělá tady to světlo, aha světlo. Zapni to! Dobrý. Hele, tam je SMGčko. Hej, ty zmrde, to byly... Hej, vidíš to? Tam je zase tam je to maso. Tam je zase to nechutný maso, vypadně. Proč tam je SMGčko. Už ho má dej. Hele, to je taky zbraň. Jo? Krovi, bacha! Já chci zbraň! Krovi ještě nemá, jdi. Ty krávo, to je jinej s... Diva, to jsou ty poison! Vypadni! Neblokujte mě, tady máš granátek, ty kundo! Bacha, granát! Jo, to je maso! Ještě tam! Jo! Došli náboje. Dobrý, mám to. Pičo. Ještě tam je, vole. Aj! Špatný guy. No a už nemám ani tamhle... Já mám stun stick. Marvel Prison, the first place for you. Tak jo. No smoke, okej. Okay. Okay. Jo, už mi kud potřebujem další kód. Shit, tak pojďme. Pojďme. Jste? High Voil, tady asi seš mi ty... Co to bylo? Já vždycky miskliknu na X do píči. Fear. As my your fear, feed me. Feed me? Tak jo, já tě nakrmím. Tady máš nejma, hlavně mě nech. Jdeš píču, koko. Dobře, beru tady ty dveře. Seru, sklepne, já jdu do prdele. Držu. Že tohle je střední číslo. Out! Joey! Pomoc! Co se děje? A teďka to nás zabije, ne? Ne! Co se tam dělo? To si děláš prdě! Dejme ty imbecile! Okej, ale já tam už nelezu. Skurvený sprchy, zase vole. Zase. Sklepení už není tak scary, jo? Ty! Znič to, zap to! Co se lek? Ty, já jsem střelil Lukase a Davea, ty jsem střelil Davea. Počkej, tady je ammo do submachine gunu, Dave. Už jsem ho vzal. Aha, já ho vzal. Zbraň, nemám ty koko. Jo, vlastně ty jsi... Smrdi! Kámo, ty jsi opět koledou o nějaký... Pojďte sem pro koledu. Kolednici! Oni ty headcrabové umějí plavat, to je tak cute. To, jo, jo, vypadni, já chci revolver, já chci nějakou zbraň. Lukas! Co je? Hráli jste Scary Maze, že jo? Jo. A ten ksich, co na vás vyskočí? Jo. Tamara? Jo. So you wanna be a player. Dáš si zbraň, bereš grovy, ty. Jo, je to zábava, ty vole. Wow! Zombies! Kámo, to je double dude! Hele, konec! 25. 70, 1, 25, 0, 3. Jo, počkej, 71, 25, 0, 3. Ok, mám to, možná. Snad to bude stačit, jdeme. Ok, 7, 1, 2, 5, 0, 3. Jo! Kapu. Ale teď první, Dave, máš tu čest. Kurva. Mám takový pocit, že tu bude jumpscare. A buď ticho, všude jsou jumpscare. Ale když to půjde, projdeme rychle, tak nás to bude teďka čekat a potom už budeme v pohodě, tak jdeme. Tak kdy? Já ho neberu, ne? Kroj maše. Lízy. Okej. Okay. Wow! Kurva! Šachta! Šachty! Aaaa! Fuj! To jsou ty Scary Maze obličeje! To byl Marilyn Manson, nebo co? To vypadalo jak, ne, nebo jo? To vypadalo jak Marilyn Manson. Počkej, kde to je? Hej, to jsou ty? Bacha, to jsou ty? Wow, ilumináti! Fle, ilumináti skurvený! Manhackové! Wow! Jsem zase! Takový krabičky! Hej, do mě se střeví, zmrdí. Bacha, já chci! Ty vy dementi, vole, jděte fakt do prdele, vole! Au! Ne. Co se děje?
Aha, to je mrtvola, dobrý. Hele, tady je Lambda. Lambda! Co to? Taková díra. Ale to je ten červený disk, ne? Není to disk? Jo, to ono! My hledáme nějaký disk. Jo, co jsi děláš? Co zase děláš, vole, to je headcrab. Mě střelil za to, vole. On střelil všechny. Ty krávo, ty zmrde jeden. Ty! Hej, co to je? Pojďte se mi zmrdi. Ojo! Co jste si mysleli? Kámo, ty nemají šanci. Kluci? Jak mě mám brokovnice? Paranormal activity, ten table! Zničit ho! Musíme zničit ty stoly. No. Byl. Wow! Hej, mě zabilo auto! Co se stalo? Tady! Ono se z webku proplavilo auto. Pičo! Debilní stalker. Hele, zase to světlo. Sledujte to světlo. Sledujte ho. Neže nás dovede do jumpscare, vole. Oh shit, rychle tam, běžte. Ne, tam ne. Škecám, jdu tam, vypadí. Dave. Ne, nezavírejte mě, vy zmrdí. Co tady jde? Já nevím. Granáty. Zdrhej! Takže vítejte v mé nové cooking show, jako první zapneme plyn. Jako druhý potřebuje maso. Ty vole, vážně! Já měl granáty, ty imbecile! Pojď sem, ty jedno kurvo! Ty pičo! Zípni! Takže Lukas, takže Dave, jdeme přežívat sami, jdeme. Jo, tu tam je. Bacha, Lukas, nezacláněj. Ježiš. To je disk, mám ho, jdeme. Máme disk, můžeme jít pryč. To bylo easy. Ne, to je fake, to je fake, to není ten modrý. Kdo je tvojí oblíbený? Jo, mám zbraně, super. Stun stick mám. Čau, Dave, chceš vyzkoušet? Ne, co děláš, ty kokote zasranej? Do píči, Dave, cípni! Ale ty jsi na mě zautočil první. Já jsem to vyzkoušel. Kdo, máme tady tvoje oblíbený. Maso? Horší. Ty vole! Do píči, no, okay, však ty mám tak rád, však ty mám tak rád! Kde? Ne, já nesnáším dětský zpívání, čekejte. Ježiš, speaking of which. Tam nejdu, uhni ty kokot, uhni! Neuhnu! Ne, Dave, ty tam prostě jdeš. Jau, to jsem já. Já to seru, já to beru. Wow, pomoc, jsou tady ty headcrabové. Ne, běž, dělej, Dave, běž, ilumináti! Dva, Dave, přestaň do mě střet, ty jsi takový kokot, vole, fakt, čuráku. So you wanna be a player, but your wheels ain't fly, you gotta hit us up, to get a pimped out ride. Fakt, tyve, banda čuráku. Grovi, počkej nám, pojď za náma. Oh, ty vole! Můžeš přestat do mě střílet, ty imbecile! Ježiš, tady je zase ta masová room. Ježiši maria, to je do píči, to je fakt maso? Uděláme si řízky. Ne asi. Ty můžeš přestat do mě střílet! You! Jde fakt dávat Lukasovi do ruky brokovnici, to je každou chvíli. Mám to! Jo? Ber to. Do piči, si děláš prvno! Ty jsi to hodil pod to, vole, jsem... Naši? To je ty fakt super. Takže jsou to je tam zase nějaká plynová koruna. Manhacky nebo co tam bude. Jdeme za masem. Tak za masem. No ty Lukas, ty jsi nikam ještě nešel první. Já ještě vypadni. A hele, už si nesmím dávat sluchátka. Ne, asi, aspoň si ne... O, tady to mám rád. Je to maso? Mhm, ale chci vzít? Jo, tak máme svačinku. Hello? End Hello? Is near, let us finish this. Server room! Co to? Tady nás zautočí někdo, vidíš. Hej, potřebujeme tu kartu, Lukas, tu fake kartu tady potřebujeme do té truhly.
Vypadni! Hej, Dave! Tam nic nebylo. Toto... Ohohohoho! Oh. Do piči! Pič! Co je tady? Ale já už... Ne, nestřílej z toho raketometu, ty kokote! Dammit. Fakt, ty vole, já... Kdo, co to zase dostal? Co to zase... Tam... Oh, weapons here? Ale, hoši, co uděláme? Máme svačinku, máme dva kusy masa. Tak tady bylo, tady něco ještě bylo. Kde to bylo? Co je? Tady bys nešel, vole, sám, tak jsem to asi aspoň viděl. Masíčko. Asi to máme hledat, protože to úplně... To úplně z toho pozadí vyniká. The bee... The three pieces of meat, feed me. Nakrmte to. Hotovo, jdeme. Díra, destroy heart bits and open hell's doors. Na. Mrdat. Mrdáme na to! Mám RPGčko! YOLO! OK, a já si půjdu. Za váma! Já uvidím. No, ono to je tady! Ne, ono to nepo mně! Hej, on tam hraje soundtrack Hitman od Kevina McLeoda, do prdele! To já do toho mlátím páčidlem, ale to nějak nefunguje. Idioti. Skrývalo. Dobrý, máme jedno. Tamhle, tady. Ne. Do prdele! Jo, vemte si Davea. Ten? Aj! Víš to? Ser na to, běž! Vezdi jsou to odchylky, kde se můžete schovat, jen je hledejte. Ho nevidí. Bacha, jde sem. O kurva. Hej, co je? Já jsem zničil poslední kousek asi. Aha. Jo, nagromni se. OK. To tlačítko, nedělej. Bum, hetke bole. To. Jdeme zabíjet, tak jo. Ale tohle mám asi. Sej mi to. Kámo, to je luxusní. Boss fight. Oh. Zapneš, oh! Jdeš tak, čičko! Ty do prdele, Dave, víš co bys nám teďka učil? Dave, kde máš ten raketomet? Ztratil jsem ho. Střílejte do toho! Střílejte do toho vaječníku! Kryjeme ho, druhého. OK, tak ho kryj, au! Co nás zabilo? Co? You have destroyed the evil and killed yourself in the progress. I hope you enjoy it. Au! Není za mě, pánové, takže chtěl bych vám poděkovat za to, že jste se dívali na dnešní další hororovou mapu z Garry's Modu. Nevím, počkej, neměl tady být ještě nějaký jiný ending? Jakože třeba bychom neskončili takhle. No to je jedno, prostě je to ending jako ending. No nic, takže tady to byla další skvělá hororová mapa, bylo tady víc jumpscareů a mohli jsme už střílet, takže to nebylo zase tak tolik hororové. A jo, to bylo asi tak všechno. Díky moc, že lajkujete tohle video a napište nějaký smysluplný komentář v odkazu, teda v popisku jsou jiné důležité odkazy, jako třeba na Davea, na Facebook nebo na odběr. Rozhodně doporučuji se podívat na Facebook, kde jsou nějaké důležité informace o dalším obsahu a já myslím, že to bude dneska všechno. Díky moc a snad se uvidíme u dalšího Garry's Modu, takže zase nazdar, pojď sem ty na... Čau! Čau, okay. Kundy! Jo! Víče. 2. Další černá díra. Do jaké dimenze jsem se dostal teďka? Do prdele, ale...